Představte si svět, kde ticho není prázdnotou, ale jasností. Kde samota není osamělostí, ale formou ochrany. Představte si, že jste tak citlivě naladěni na chaos světa, že i běžná konverzace vám připadá jako zátěž pro mysl. Proč tolik inteligentních lidí, brilantních myslitelů, vynálezců, umělců a filozofů dává přednost samotě? Proč se jim společenský život nejeví jako zdroj potěšení, ale jako narušení jejich klidu? A co je nejdůležitější, jakou pravdu se Schopenhauer snažil sdělit, když trval na tom, že samota není jen preferencí, ale nutností pro určitý druh mysli? V dnešním videu se budeme zabývat touto hluboce provokativní myšlenkou, že společenský život je pro mnoho inteligentních jedinců nejen nepohodlný, ale přímo nesnesitelný. Projdeme si myšlenky Artura Schopenhauera a zjistíme, jak nám jeho radikální myšlenky pomáhají pochopit souvislost mezi inteligencí, samotou a vnitřní svobodou. Na konci objevíte nejmocnější poznatek ze všech, který může zcela změnit způsob, jakým vnímáte svou vlastní potřebu ticha, prostoru a hloubky. Než ale půjdeme dál, zveme vás, abyste se přihlásili k odběru kanálu, dali tomuto videu like a sdíleli ho s někým, kdo si cení smysluplného myšlení. Zanechte níže komentář. Cítíte se více nabití energií, když jste sami, nebo když jste s ostatními? Vaše odpověď může odhalit více, než si myslíte. A věřte mi, že poslední část tohoto videa obsahuje nejšokující pravdu ze všech, kterou si málo kdo uvědomuje. Začněme. Arthur Schopenhauer, německý filozof 19. století. Století byl známý nejen svým ostrým pesimismem, ale také svými pronikavými postřehy o povaze vědomí a společnosti. Pro něj inteligence nebyla jen o logice nebo paměti. Byla o vnímání, o ostrém, někdy bolestivém uvědomění si reality. Čím více si člověk uvědomuje, tím více začíná vidět to, co většina lidí přehlíží nebo ignoruje. Začíná vidět povrchní základy povrchních rozhovorů, egoistické hry za přátelskými gesty, nevědomou krutost skrytou pod společenskými očekáváními, a toto uvědomění, ačkoliv je darem, se stává jakousi zátěží. Schopenhauer kdysi napsal: čím méně inteligentní je člověk, tím méně mu existence připadá tajemná. Zamyslete se nad tím na chvíli. Má tím na mysli toto: čím hlouběji přemýšlíte, tím více otázek si kladete. A čím více otázek si kladete, tím méně vás uspokojují jednoduché odpovědi nebo povrchní interakce. Pro vysoce inteligentní jedince mohou být každodenní sociální interakce, povrchní rozhovory, drby a rituály zdvořilosti, pocitem plýtvání duševní energií. Ne proto, že se považují za nadřazené, ale proto, že touží po pravdě, hloubce a autentičnosti. Zde je otázka, kterou si stojí za to položit. Kdy jste naposledy byli ve skupině a cítili se skutečně viděni nebo vyslyšeni? Pokud jste hlubokomyslný člověk, pravděpodobně znáte ten podivný pocit, kdy jste obklopeni lidmi, ale mentálně jste jinde, unášeni myšlenkami, odpojeni od hluku. Schopenhauer tvrdil, že pro takové mysli není samota izolací. Je to obnovení. Napsal: člověk může být sám sebou, pouze pokud je sám. A pokud nemiluje samotu, nebude milovat svobodu. Nejde o aroganci. Jde o ochranu kvality vašich myšlenek. Pro Schopenhauera a mnoho myslitelů po něm je mysl jako křehký nástroj. V tichu hraje krásně, ale v hluku se utopí. Inteligentní jedinci často vnímají svět s větší citlivostí. A to nejen emocionálně, ale i intelektuálně. Vnímají rozpory, neupřímnost, manipulaci. A to je vyčerpává. Společenský svět s jeho předváděním a pózováním se stává jevištěm, na kterém nechtějí hrát. I na společenských setkáních se tito lidé často stahují do sebe. Mohou se usmívat, účastnit se, ale uvnitř pozorují vzorce. Předvídají reakce nebo prostě čekají na okamžik, kdy budou zase sami. Nejde o misantropii. Je to prostě nesoulad mezi hloubkou
po které touží, a povrchností, kterou zažívají. A to nás přivádí k zásadnímu bodu. Společnost ve své současné podobě často upřednostňuje hlasité, nikoli moudré. Odměňuje konformitu před originalitou a rozptýlení před kontemplací. Společenský život ve své běžné podobě není určen pro hluboké myslitele. Vyžaduje energii bez hloubky, přítomnost bez upřímnosti a výkon bez účelu. Schopenhauer si uvědomil, že být mezi lidmi znamená absorbovat jejich emoce, očekávání a hluk. Pro inteligentního člověka to může být jako nést břemeno, které není jeho. Samota, kterou hledají, není útěkem od ostatních. Je to návrat k sobě samým. V tomto názoru nebyl osamocený. Carl Jung, velký psycholog, kdysi poznamenal, že čím je člověk introspektivnější, tím spíše se stahuje z toho, co nazýval kolektivním hlukem. Pro Junga, stejně jako pro Schopenhauera, měl vnitřní život mnohem větší význam než vnější výkon. Dovolte mi jednu otázku. Kolikrát jste souhlasili s účastí na společenské události, abyste toho v polovině litovali? Ne proto, že by lidé byli špatní, ale proto, že vaše mysl toužila po tichu, knihách, myšlenkách, hudbě, reflexi. To není slabost, to je uvědomění. Schopenhauer varoval, že neustálé společenské kontakty oslabují osobnost. Věřil, že Nadm intuitivně vycítil před staletími. Psychologické studie naznačují, že vysoce inteligentní jedinci často uvádějí nižší životní spokojenost, když jsou nuceni přizpůsobit své společenské potřeby průměru. Prosperují ne v neustálém spojení, ale ve selektivní hloubce. Takže když lidé říkají, že jste příliš tichý, že jste vždy sám, nebo že byste měl více socializovat. Možná je skutečnou otázkou, jaký druh spojení vám nabízejí. A vyživuje vás to, nebo vás to vysává. V další části se ponoříme ještě hlouběji do toho, jak tato preference samoty není vadou, ale známkou vysoce naladěné mysli. Prozkoumáme, jaké prostředí inteligentní lidé přirozeně vyhledávají a překvapivou pravdu, kterou Schopenhauer odhaluje o nebezpečí povrchních vztahů. A pamatujte, že konečný poznatek, který skutečně změní váš pohled na inteligenci a izolaci, teprve přijde. Když Schopenhauer zdůrazňoval přednosti samoty, nemluvil pouze jako samotářský filozof, který upřednostňoval ticho před společností. Identifikoval vzorec, který se táhne napříč staletími, kulturami a disciplínami. Největší myslitele historie, od Sokrata po Leonarda da Vinciho, od Newtona po Nikolu Teslu, nebyli společenští lidé. Byli od přírody a z nutnosti hledači ticha. Ale proč? Protože samota poskytuje prostor nejen fyzický, ale i duševní. V tomto prostoru se mohou rozvíjet myšlenky, rozkvétat nápady a prohlubovat vědomí. Inteligentní jedinci se této prázdnoty nebojí. Vítá ji. Pro ně není ticho prázdnotou. Je to plátno. Schopenhauer pozoroval, že masy jsou často poháněny tím, co nazýval vůlí k životu. Slepá, neustálá touha po přežití, potěšení, rozptýlení a reprodukci. Většina společenských aktivit, tvrdil, se točí kolem uspokojování těchto instinktů, aniž by je zpochybňovala. Ale skutečně inteligentní člověk nežije nevědomně. Analyzuje, přemýšlí a dokonce se proti těmto vzorcům bouří. Nespokojí se s pouhou existencí. Chce pochopit, proč existuje a jak žít v souladu s hlubšími pravdami. Tento druh otázek není v běžné konverzaci podporován. Ve skutečnosti je často odrazován a proto inteligentní lidé unavují konverzace, které se točí kolem trendů, drbů a povrchních rozhovorů. Tyto výměny nejsou špatné, jsou prostě nedostatečné. Cítili jste se někdy po konverzaci duševně hladovější než před jejím začátkem? To je bolest inteligentní mysli, která hladoví po hloubce. Schopenhauer varoval, že takový hlad nelze uspokojit v přeplněných místnostech. Musí být nasycen knihami, dlouhými procházkami, hudbou, reflexí a často i samotou. Věřil, že mysl
neustále rozptylovaná společenským hlukem, ztrácí schopnost filozofické hloubky. V tomto bodě se moderní psychologie shoduje s jeho názory. Výzkumy institucí jako Yale a London School of Economics ukázaly, že jedinci s vyšší inteligencí často uvádějí nižší touhu po sociálních interakcích. Ne proto, že by byli asociální, ale proto, že jejich potřeba stimulace je uspokojována vnitřně. Jejich představivost, zvědavost a sebedůvěra jsou bohatší než většina vnějších interakcí. Carl Jung kdysi poznamenal, že introvertní, intuitivní typ, který se silně překrývá s vysokou inteligencí, nehledá ve vztazích kvantitu, hledají kvalitu. Raději stráví 2 hodiny hlubokým rozhovorem s jednou osobou, než 2 hodiny společenským setkáním s 20 lidmi. A když nenajdou tuto hloubku, stáhnou se. Ne z hořkosti, ale z důvodu sebezáchovy. To je důležité pochopit. Inteligentní samota není o odmítání ostatních. Je o souladu se sebou samým. Prostředí, které tento soulad podporuje, bývá pomalé, tiché a reflexivní. Knihovny, příroda, kreativní studia nebo prostě tichá místnost. To jsou posvátná místa inteligentních lidí. V nich je mysl volná, může bloudit, klást otázky, budovat spojení, která jsou často neviditelná v hluku společenského života. A přesto má společnost tendenci tuto preferenci patologizovat. Říká se nám, že extroverze je zdravá, že společenskost se rovná úspěchu, že být sám je divné. Ale je to tak, nebo je to jen nepochopení? Schopenhauer tuto myšlenku obrátil na ruby. Věřil, že čím více člověk potřebuje vnější podněty, aby byl spokojený, tím prázdnější je pravděpodobně jeho vnitřní svět. Napsal, obyčejní lidé pouze přemýšlejí, jak stráví svůj čas. Talentovaný člověk se snaží svůj čas využít. Jinými slovy, inteligentní jedinci se nebojí nudy. Překonávají ji. Nehledají zábavu. Hledají smysl. A smysl není něco, co vám dá párty nebo hlučná místnost. Je to něco, co objevujete sami. Často bolestivě, ale vždy i hluboce. To neznamená, že inteligentní lidé nemají žádné vztahy. Právě naopak. Ale jejich vztahy bývají méně početné, hlubší a intenzivnější. Hledají lidi, kteří je provokují, kteří zpochybňují věci, kteří se nebojí ticha. Spojuje je sdílená hloubka, ne sdílený hluk. A tady přichází nebezpečí povrchních vztahů. Schopenhauer varoval, že průměrnost miluje společnost. Průměrný člověk hledá průměrné lidi. A pro inteligentního člověka může být zapadnutí do společenských skupin z povinnosti nebo konformity toxické. Ne proto, že by skupina byla špatná, ale proto, že je muže rozvinul. Věřil, že pouze prostřednictvím samoty se člověk může stát tím, kým skutečně je. Napsal, jedinec vždy musel bojovat, aby nebyl přemožen kmenem. Tento boj je skutečný, protože společnost se všemi svými výhodami také tlačí jednotlivce, aby se přizpůsobili, aby patřili, aby napodobovali ostatní. Inteligentní jedinci však často cítí, že sounáležitost je vykoupena ztrátou autenticity. Raději budou nepochopeni, než aby byli neupřímní. Raději budou sami, než aby byli zředěni. To neznamená, že se nikdy necítí osamělí. Samozřejmě, že ano. Ale i v osamělosti nacházejí něco upřímného, příležitost k sebereflexi, k tvoření, k pravdě. A někdy je to výživnější než prázdná společnost. Otázkou tedy je, zda je vaše samota známkou smutku nebo suverenity. Když se rozhodnete být sami, ne z důvodu odmítnutí, ale z důvodu souladu, praktikujete formu filozofické integrity. Říkáte, cením si své mysli, cením si svého klidu, cením si hloubky více než rozptýlení. A možná jste stejně jako Schopenhauer dospěli k poznání, že skutečné přátelství je vzácné a že dokud ho nenajdete, stačí vám vaše vlastní společnost. V další části prozkoumáme paradox inteligentní mysli, která se sice často vyhýbá společenskému životu, ale zároveň v sobě nosí hlubokou touhu po spojení
avšak velmi specifického druhu. Prozkoumáme, jak tato touha formuje kreativitu, emoční inteligenci a dokonce i duchovní vhled. A samozřejmě, závěrečná část tohoto videa přinese nejhlubší poznání. Poznání, které spojuje vše dohromady způsobem, který může navždy změnit vaše chápání samoty, inteligence a vaší vlastní vnitřní cesty. Co kdybych vám řekl, že samota pro inteligentní mysl není jen útočištěm před hlukem, ale také prostředkem pro vzácný druh spojení. To je paradox, s nímž nám Schopenhauer pomáhá se vyrovnat. Inteligentní lidé se možná vyhýbají povrchnímu společenskému životu, ale často mají hlubší schopnost propojení než většina ostatních. Ale propojení, které hledají, není náhodné. Je posvátné. Za tichem a odstupem se skrývá touha. Ne po davu, ale po spřízněných duších. Ne po popularitě, ale po porozumění. Mohou strávit celé dny bez toho, aby s někým mluvili, ale nosí v sobě vnitřní bolest, touhu být viděni, ne pro svá slova, ale pro svou podstatu. Tento typ spojení je neuvěřitelně vzácný. Proto jsou inteligentní lidé často sami, ne proto, že by nenáviděli lidi, ale proto, že povrchní společnost jen prohlubuje jejich pocit izolace. Studie v oblasti psychologie a neurologie dokonce ukázaly, že inteligentní jedinci zpracovávají vztahy odlišně. Jsou citlivější na emocionální nuance, vnímavější k nesrovnalostem v chování a více je ovlivňuje neautentičnost. To, co se většině lidí jeví jako neškodná konverzace, je může vyčerpat nebo dokonce zradit, pokud pocítí nedostatek hloubky nebo upřímnosti. Proto se přiklánějí k těm několika málo lidem, kteří mluví stejným emocionálním a intelektuálním jazykem. Carl Jung popsal tento jev jako setkání dvou duší. Řekl, že setkání dvou osobností je jako kontakt dvou chemických látek. Pokud dojde k nějaké reakci, obě se promění. Pro inteligentní jedince je to cíl. Ne interakce, ale transformace. Jak to tedy ovlivňuje jejich emocionální život? Mnoho lidí se mylně domnívá, že introverze nebo samota znamenají emocionální odtažitost. Často je však pravý opak. Inteligentní lidé cítí více, ne méně. Tyto pocity však směřují dovnitř prostřednictvím myšlení, kreativity a introspekce. Proto tolik velkých umělců, spisovatelů a filozofů v historii žilo v poloviční izolaci. Vzpomeňte si na Emily Dickinsonovou, která napsala tisíce básní, ale málo kdy opustila svůj domov. Nebo Franze Kafku, jehož vnitřní svět byl tak rozsáhlý, že se přenesl do literatury, která nás dodnes pronásleduje. Tito lidé neutíkali před životem. Zabývali se jím v hloubce, která byla pro každodenní interakci příliš intenzivní. A to nás přivádí k důležitému poznání. Pro inteligentní jedince není samota absencí spojení. Je to jeho zdokonalení. V samotě navazují hluboké vztahy s myšlenkami, uměním, vzpomínkami, vizemi budoucnosti. Mohou sedět celé hodiny sami v místnosti, ale ve své mysli vedou dialog se Schopenhauerem, Jungem, s vesmírem samotným. A někdy jsou tyto vnitřní rozhovory hlubší než cokoliv, co může nabídnout večeře u stolu. To také vysvětluje jejich zvýšenou kreativitu. Osamělost je tavicí pecí pro inovace. Poskytuje prostor pro originální myšlení. Myšlení, které není filtrováno skupinovým názorem nebo společenskými očekáváními. Inteligentní lidé často zažívají v izolaci stav flow, kdy se jejich mysl rozšiřuje za hranice omezení a objevuje nové perspektivy. Albert Einstein kdysi řekl, monotónnost a osamělost klidného života stimuluje kreativní mysl. Nepřeháněl. Studie ukázaly, že osamělost posiluje divergentní i konvergentní myšlení, dvě klíčové složky kreativity. Divergentní myšlení umožňuje mysli prozkoumat mnoho možností. Konvergentní myšlení pomáhá tyto myšlenky zužitkovat do jasného řešení. Samota však není bez nebezpečí. Pokud se jí nevěnuje pozornost, existenciální beznaděje.
To je stinná stránka vysoké inteligence. Vidí příliš jasně nedostatky světa, iluze společnosti, krutost osudu. A bez emocionálního ukotvení se tato jasnost může stát nesnesitelnou. Ale když se spojí s emocionální moudrostí, inteligence se stává nástrojem nejen k pochopení světa, ale i k jeho překonání. Jaký druh spojení tedy inteligentní jedinci skutečně hledají? Ne zábavu, ale rezonanci. Chtějí rozhovory, ve kterých padají masky, kde jsou oba lidé ochotní být upřímní, zvědaví, zranitelní. Chtějí ticho, které je příjemné, ne trapné. Chtějí vztahy, které respektují jejich vnitřní prostor, ne ho vyžadují. Cítí to. A když to najdou, ať už v přátelství, partnerství, nebo dokonce v uměleckém díle, ožívají. Toto spojení je naplňuje více než 100 povrchních vztahů. Proto mnoho inteligentních lidí uvádí, že se nejvíce propojeni cítí ne na večírcích, ale při čtení knihy, která vyjadřuje jejich vlastní nevyslovené myšlenky, nebo při procházkách v přírodě, kde cítí, jak vesmír mluví beze slov, nebo při tvorbě něčeho, básně, melodie, teorie, která konečně vyjadřuje to, co v nich bylo po léta pohřbeno. Nejedná se o odmítání lidí. Je to jiný způsob vztahování se. Ale je to také těžší cesta, protože svět není postaven na hloubce. Je postaven na rychlosti, rozptýlení a povrchnosti. A inteligentní jedinci se často ocitají v situaci, kdy plavou proti proudu. Volí reflexy namísto reakce, smysl namísto popularity a samotu namísto hluku. A přesto tím objevují něco, co většina lidí nikdy neobjeví. Hlubokou vnitřní svobodu. Protože jakmile přestanete hledat uznání u davů, stanete se svým vlastním zrcadlem. Jakmile přestanete mít strach z ticha, začnete slyšet svůj skutečný hlas. Jakmile přestanete potřebovat neustálou interakci, začnete si vybírat záměrné spojení. A to je možná to, co Schopenhauer myslel, když mluvil o samotě ne jako o vyhnanství, ale jako o osvobození. V závěrečné části tohoto videa odhalíme nejmocnější pravdu ze všech. Tajný důvod, proč inteligentní lidé nejen preferují samotu, ale potřebují ji k naplnění svého účelu. Odhalení tak hluboké, že přetváří osamělost nikoli jako prázdnotu, ale jako místo zrodu velikosti. Nyní se dostáváme k pravdě, kterou Schopenhauer naznačil, ale nikdy plně nevyjádřil. Pravdě, která se odráží nejen v jeho díle, ale i v životech mnoha největších myslitelů v historii. Je to tato samota inteligentních lidí není jen preferencí. Je to tavicí pec jejich účelu. Protože hluboká inteligence neexistuje jen proto, aby analyzovala svět. Existuje proto, aby ho transformovala. A transformace, skutečná trvalá transformace, nemůže pocházet z hluku. Pochází z ticha, z introspekce, z čelení vnitřnímu světu s takovou jasností a odvahou. To, co se objeví, není jen znalost, ale moudrost. To je to, na co Schopenhauer skutečně poukazoval. Být inteligentní neznamená jen více přemýšlet, znamená to cítit hlouběji, vidět ostřeji a nést břemeno vědomí, kterému ostatní často unikají rozptýlením a samotou. Tam se toto břemeno očistí a promění v porozumění. V tichých hodinách, kdy nikdo nesleduje, kdy není třeba hrát žádné role, kdy padají masky, inteligentní mysl čelí své syrové pravdě. A v tom okamžiku se stane něco mimořádného. Povídání utichne, falešné identity odpadnou. A co zůstane, je podstata. Tato podstata je to, co svět potřebuje. Ale zde leží paradox. Svět ji vyžaduje, ale málo kdy ji chápe. Společnost chválí inteligenci, když přináší výsledky. Technologie, inovace, peníze. Ale často se jí bojí, když zpochybňuje normy, odhaluje iluze nebo vyslovuje nepříjemné pravdy. Proto jsou inteligentní lidé tak často nuceni kráčet sami. Protože nejsou zde, aby posilovali iluze světa. Jsou zde, aby je prorazili. Ale tato pronikavá jasnost vyžaduje samotu. Vyžaduje prostor k přemýšlení bez manipulace, k cítění bez přerušení,
k představování si bez posměchu. V tomto posvátném prostoru se rodí nové myšlenky. Myšlenky, které otřásají základy, přerušují cykly a odhalují nové cesty. Nezapomínejme, že většina lidí, kteří změnili běh dějin, byla od přírody samotářská. Ježíš odešel do pouště. Buddha meditoval pod stromem Bodhi. Newton se během morové epidemie uzavřel do ústraní. Kafka psal v tichých hodinách noci. Beethoven, který ohluchl, složil svá největší díla v naprosté izolaci. Byli sami, ale nebyli prázdní. Stávali se. A to je konečná pravda. Pro inteligentního člověka není samota koncem cesty. Je to začátek tvoření, laboratoř pro nápady, chrám pravdy, útočiště, kde duše začíná mluvit svým skutečným hlasem. Schopenhauer kdysi řekl, je těžké najít štěstí v sobě samém, ale je nemožné ho najít kdekoliv jinde. To je nejmocnější odhalení ze všech, že samota není osamělost, je to soulad, že sociální odstup není slabost, je to zušlechtění, že vzdálenost od světa není vyhnanství. Je to místo, odkud lze představit nový svět. Ale tato cesta není snadná. Vyžaduje odvahu odmítnout pozvání, která nejsou v souladu s vaší duší. Vyžaduje sílu sedět v tichu, když vám svět říká, abyste se bavili. Vyžaduje víru, abyste uvěřili, že váš vnitřní život není vězením, ale bránou. A především vyžaduje moudrost, abyste poznali, že nejste zlomení, protože potřebujete samotu. Jste prostě probuzeni. Jste probuzeni ke kráse, kterou odhaluje pouze ticho, k pravdě, kterou může odhalit pouze samota, k volání, na které může odpovědět pouze hloubka. Až příště budete toužit po tichu, budete se stahovat z hluku nebo upřednostňovat myšlenky před rozhovory, neomlouvejte se, vážte si toho. Protože ve světě, který vás neustále táhne ven, může být vaše rozhodnutí jít dovnitř tím nejrevolučnějším činem ze všech. A teď se vás ptám, co pro vás znamená samota? Zažili jste chvíle, kdy vaše nejhlubší postřehy, vaše nejkreativnější průlomy, vaše nejvěrnější já nevznikly v davu, ale v tichém okamžiku o samotě. Podělte se o to v komentářích. Váš příběh může rezonovat s někým, kdo potřeboval slyšet přesně to, co máte na srdci. Pokud vás toto video oslovilo, přihlaste se k odběru kanálu, dejte videu like a sdílejte ho s někým, kdo kráčí svou vlastní tichou cestou. S někým, kdo možná potřebuje připomenout, že ve své samotě není sám, ale že se k němu připojují staletí brilantních lidí, kteří kráčeli tiše, hluboce a záměrně tímto světem. Protože nakonec jsou to často ty nejtižší mysli, které utvářejí nejhlasitější odkaz. A svět nepotřebuje více hluku. Potřebuje více jasnosti, více odvahy, více lidí ochotných kráčet sami, aby ostatní jednoho dne mohli najít svou cestu. Děkuji za sledování. Děkuji za pozornost.